Nazdar lidi, Jarka Broky. Dnes mám pro vás opravdu zajímavý vlog. Já se právě nacházím u vodní nádrže Rozkoš, kousíček od Nového Města nad Metují. Pozvaná jsem na akci. A to ne ledejakou. Vy si jistě pamatujete, jak jsem před pár lety byla rovněž zvaná na akci Čerti v Šonově. Jo, šonovských čertů. A to, abyste si připomněli, tak uvidíte, když si kliknete na závěrečnou obrazovku. Tam vám dám odkaz. A od těch samých lidí jsem pozvaná na soukromou party. A ta tedy bude. No, co vám o tom tady povídám? Jsme zvaný, tak se jdem podívat. Každý rok děláme akci, kde se zveme všechny přátelé, kamarády a známí. Tam vlastně děláme prasátko a letos jsme se poprvé rozhodli to udělat v jiným stylu, takže jsme přestěhovali vozy, který vlastně udělal můj švára. Postavili jsme stan a odehrává se to všecko na břehu Rozkoše a teď vlastně dopoledne a čekáme, od 3 hodin budou najíždět všechny hosti a rozjede se tady party. Z jídla tady budeme mít žebírka hovězí, vepřový žebírka, kuřecí stejky, vepřový stejky, spousta salátů, čočka beluga, taková naše specialita, z pití samozřejmě pivečko a každý, co rád pije, si doveze sebou, takže to bude taková super akce, kde se posedí s přáteli a pokecáme a budeme si to tady užívat. Si to sama dorazím teďko. Tak. A jestli pak, přátelé, víte, všichni, co tady jste, to určitě nevíte, no, určitě to, co vám teď ukážu, tak ve vás zanechá hluboký dojem. Víte, jak se pije na Lenina? Víte to? Lenin! Sam se musel jít převlíknout, ale on ten kuň to vzal teda pořádně do hloubky. Ale můžu říct opravdu nezapomenutelný zážitek, no přátelé. Paráda. A teď si dáme něco dobrýho, tlač mě.
výborný! Já teda nevím, přátelé, ale určitě vím, že takovýhle perfektní krmě si zaslouží ocenění. A ty jdu teď předat. Já udělám výjimku, vždycky dávám Michelle Macku jenom jednu, jo, ale vy, jelikož jste tady s paní, která připravuje tyhle ty výborný krmě prostě s tebou, tak já jsem se rozhodla udělit vám každému jednu Michelle Macku. Tak děkujem. Tak a vy si musíte hned připnout. Jakože budeme být každej. Ano, ano, jasně. I tady paní cukrářce. Děkujeme. Cukrářce, jo. Jasně, jo, to samozřejmě za ty výborný palačinky. Michelle Macka 2019. Tak Jarka děkujeme. Broky. Děkujeme. Tak co přátelé, co tomu říkáte? Já jsem přesvědčená, že to byl skvěle strávený víkend, na který mě Milan pozval a hlavně, že měl pro mě to překvapení, protože já vůbec nevěděla, že se budu plavit s koňmi tady na rozkoši. Ale nespadla jsem. S Julie jsem nespadla. Tak se totiž jmenoval ten frýský koník, jo? Na kterém jsem se statečně držela. Jsou teda velice krásní. A hlavně mají v sobě takový obrovský charisma, jo? Mně se líbí všechny koně, ale tyhle ty frýský mají prostě něco navíc. Nevím, já nejsem koněřka, nedokážu to tak jako vycítit, ale když jsem byla s tím koněm v kontaktu, tak jakoby jsme byli jedna bytost. To už zase moc kecám. Já jsem mi taky vypila 3 piva, ale teď bude ještě ejchuchu až do pozdních nočních hodin. No a ráno se zase hold vypravím do toho pražského blázince. Ale vzpomínky na krásně prožitý víkend mi zůstanou. Čau, Jarka Brky.